Dneska si ten Minecraft zase trošku zjednodušíme, protože si zahrajeme mod, který nám po každém získaném levelu přidá něco, co nás udělá lepší, silnější, rychlejší a vůbec prostě dokonalejší. Přidá nám zdraví, přidá nám armor, přidá nám attack damage, přidá nám attack speed, přidá nám prostě všechno, co potřebujeme pro to, aby ta hra pro mě byla jednodušší. Tak uvidíme, co pomocí tady toho modu dokážeme. Jdeme na to. OK, dámy a páni, klasička. Začínáme klasičku, ty krása, já už jsem takhle odehrál Minecraft, ale tak pojď. Natěžíme se tady nějaký dřevo, kraftáček a já si myslím, že tady to není úplně jako ideální, takže si uděláme loďku a pojedeme se podívat tady po okolí. Tak já každopádně budu potřebovat aspoň nějaký základní nástroje, takže si tady uděláme aspoň takhle krumpáček a 100% si uděláme meč, jenom tak jako kdyby náhodou, aby jsme prostě něco měli. Pojedeme prostě rovně vstříc tady osudu. O, tam za náma byly nějaký hory, dobře, dobře. Vidím pevninu, dámy a pánové, vidím pevninu a hlavně vidím brutální skaliska. My se potřebujeme podívat tady do té lodičky, to mě zajímá, respektive do tady toho vraku, protože tady by mohly být nějaký zajímavý věci, nějaký zajímavý loot, jdeme na to mrknout. Kaž, dobrý den, OK, lávička s XPčkama, to je přesně věc, kterou potřebuji, a železo, kámo, no tak jsme úplně v klidu teďko. A tady dole ještě, jo, tam je další čestka, mapa k pokladu. To asi teďko nepotřebujeme úplně. Jdeme se doplavit tady na břeh a jdeme se podívat, jestli tady nejsou nějaký zvířata třeba, který bychom mohli zabít. Tamhle máme želvu. Kámo, želva půjde. Tady udělám ještě železný meč, ten se mi 100% bude hodit. Dobrý den, paní želvy. Dej mi něco. Yes, máme další srdíčko. Nádhera, zvýšili se nám životy. Máme nějaký papáníčko, nazdar prasátka. Level 3, tady jak to vidíte, přibyl nám armor, což znamená, jsme rychlejší. OK, budeme fightit, fightící noc začíná. Ohoho, dobře, kámo. Jo, ty tady fightí mezi sebou, což je skvělé. Výborně, hoši. Ještě pavouka tady vezmem. Jako já bych nerad umřel. Kámo, pomoc, tohle není dobrý, potřebujeme postel. A potřebujeme se rychle vyspat. Pojď honem Pedro, vyspí se, kámo. Už se mi to vůbec nelíbí, ať ti tady umřou. Umřete všichni. Oh yes, já jsem zapomněl říct jednu takovou důležitou věc, jo, že pokud umřu, tak je konec. Prostě berte to tak, jak kdyby to byl hardcore, jo. Dobrý den, tady to vypadá velmi zajímavě. No, já sem bych se mohl podívat. Oh nice, je tady čestka. Yes, kámo, mrkve, to je přesně věc, kterou potřebuji a tohle si taky nasadím. Ještě feather falling, kámo, paráda. Tady by každopádně podle mě měla být ještě jedna čestka. Nazdar, je tady. OK, kámo, nějaký železo, diamant máme. Ty krása, teď jsme na tom dobře. Tahle ta noc bude naše. Jako musím teda říct, že tohle vypadá fakt brutálně, tak tohle je super. O, vidím ovci. Ta půjde. Zdar ovce. A kráva, výborně, jedeme na to. Kámo, yes, level 10 máme tady. Ty krása, zase jsme trošku rychlejší, silnější, obratnější, já nevím co všechno. Mezi tím, co tady v noci budu fajtit s mobíkama, tak jsem si tady udělal takovou výpekárničku, abych měl nějaký jídlo, jo? Něco málo máme, ale není to úplně moc. Bude určitě dobrý, když to budeme mít víc. Mohl bych si udělat spíš nějaký brnko. O, yes, kámo, to uděláme. Noční lov začíná. Nazdar, hoši, jdeme na to. Je tohle bude těžký. Ale já to zvládnu, to bude v pohodě. Nesmíme se toho bát prostě, musíme zabíjet. Ale musíte být čím dál tím lehčí. Bude to prostě čím dál tím lehčí, to je důležitý si říct. Čím víc jich zabiju, tím to bude lehčí. Nice. Kámo, teď jsme se totálně rozjeli. Já si totiž myslím, že už začíná být silnější. Že už jako hodně zrychlu, když se podíváte. Tak už jsem prostě rychlejší, jsem dvojnásobně rychlejší, už se mi to muselo o něco zvýšit. Nevím, jestli je vidět, teď mám 2,2 attack speed a 6 attack damage. Hele, kolik má sekirka? 9 attack damage a 1,5 attack speed, jo? Tak sválně. Nice, kámo. Budeme mít level 15. 1,8. Kámo, zvýšilo se to. 1,8 attack speed, jo, máme. Zrychlený attack speed teďkon. Takže to funguje. Hezky. Level 16, to je hrozně málo, je to pomalý. Kámo, teď jsem málem umřel. Já si musím dát pozor na tohle. Musím si na tohle dát velký pozor. Ale podívejte, jak už jsem rychlej.
Podívejte, jak už běhám rychle, to je super. Chů, 17. level, krásná práce, musíme se pořádně teďko nakrmit. O, tady je mobíku a tamhle máme dokonce, o, nice, tamhle máme dokonce i vičku, tu musíme taky sejmout. Tak jdeme na ní. Vedle, viď? Baby. Umrtvá, nice. O, krásně, hoši, krásně. Ty krása, začíná to být docela hustý. A to jsem teprve level 18, až budu level 50, to bude masakr. Na dva hity, kámo, čus. No, holou rukou. Nice, kámo, viděli jste to, ty krása, takový direct. Nazdar, dobrý den, tak Lukáš, jdeme tady polutit. Co tady máme? Chleba, jasně, chápu. Ty ve chleba, zase chleba. Sedlo. Sedlo mi se mohlo hodit, kámo, to si 100% beru. Jako na jednu stranu je krásný, že tady všechny ty zvířata zabijím takhle jako na jednu ránu. To je samozřejmě bomba. Ale prostě tady ten systém je podle mě strašně pomalej, jo. I v tu noc, ten lov v tu noc je podle mě taky hrozně pomalej. Takhle to prostě dělat nemůžeme, chtělo by to nějak zrychlit, ale zase na druhou stranu nechci tady stavit mob trapku, kámo, to by trvalo brutálně dlouho a to dřív ten 50. level dosáhnu standardním zabíjením. Ukaž, jak to tady vypadá. Oje, sídla máme jako hodně velký dostatek. OK, dámy a pánové, noc číslo 3 začíná. Začneme pěkně železnou sekírkou, ať to krosíme hned ze začátku trošku jako pručejc. A pak se promyslíme, co dál. Pojď tatínkovi, pojď. To je potřebujeme, pojď. O, krásně, i perlu máme. Nice, první perla. Wow. Pohodě. Tak se nám pomalu rozednívá a upřímně level 27 není úplně nic moc, jakože už je fakt vidět, jak jsem silnej, jak běhám rychle. Vlastně s kamennou sekirkou tady zabijím na dva hity veškerý moby, ale je to strašně pomalý. Já si říkám, že bych měl asi najít nějaký spawner a udělat si tam nějakou farmičku na XPčka, protože takhle to nepůjde. Balíme to, půjdeme někam do podzemí, zkusíme najít nějaký železo, možná nějaký diamanty a možná taky nějaký spawner. Zkusíme si sehnat taky nějaký lepší vybavení a hlavně potřebujeme najít prostě spawner, protože takhle my jsme to dělali strašně dlouho. Takže ohoho, dobrý den, kámo. Tohle vypadá celkem solidně. A tohle vypadá přinejmenším zajímavě. Wow. Kámo, nedělej si stranu, že je tady mineshaft. Je. Hej, tak to je hustý. Jo, tak tady nalutíme hromady. Tak to máme mega štěstí. Hej, tady jsme vlezli teďkon. Tady tu obří jeskyní a tady hned je mineshaft. Kámo, tady by mohl být hlavně ten, ne? Spawner na pavouky. Je to tady. Spawner na pavoučky. Ty krása, hoši. No jasný. Hoši, tak je to tady, tak tady to potřebujeme, tohle to je přesně to, co jsme potřebovali, tak to trvalo mega chviličku. Uděláme si tady základnu a uděláme si tady normálně mob trapku, respektive XP farmu tady s těma pavoukama. Krása, teď se tady nikde nebudou spawnovat. Hej, kdyby tam byl, i kámo, tamhle je čestka ještě. Prosím, prosím, ať tam něco diamantového. Prosím, prosím. Ukaž. Ne, koleje. OK, tady to máme připravený, tak se jdeme pustit do té XP farmy. Jo, já si myslím, že to máme hotový, tohle absolutně stačí, nepotřebujeme nic složitýho. Jediný, co potřebuji ještě udělat, je tady nějaký přístup a hlavně tady potřebuji udělat to, abych je mohl nějak lehce zabít. Si myslím, že takhle by to mohlo jít, podle mě. Takhle se tady nemůžou prostě to a budu já tady moc takhle zabíjet a bude to v pohodě, kámo, jdeme na to, nebudeme to odkládat prostě. Šup, dobrý, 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 špatný. Oh yes. Nazdár, kámo, pojď, tady mě bude zabíjet, jo, takhle. Ještě tady trošku vylepším. Uděláme takovouhle dlouhou spirálku, hele to, hele to. Kámo, oni půjdou takhle nahoru, jo. Chápu, dobře, OK, budeme je zabíjet tady. To jako není vůbec žádný problém. No, ale funguje to. Už jenom kousek, no tak, vzpomněte mi ještě něco. No tak, už jsem mega silnej, už tam je jeden, o, nevadí, umři. Kamo, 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 už jenom jeden kousínek. Je to tady, dámy a pánové, ty krása, pojď k tátovi. Šup, nazdar, level 50, kámo. Máme úplně maximum, co můžeme mít, ještě zabiju tady toho fréra. Tak, všechno tady nechávám, kámo, kašlu na to, třeba nějaký tady nemám žádný jídlo, nic, kašlu na to, prostě jdeme ven a jdeme si to užít, protože tohle fakt trvalo. Mimochodem, natáčel jsem to tak dlouho, že se mi totálně vybila kamera a to jí nabijím ze sítě, ale i tak prostě si nějak přehrálo nebo něco. Už tady točím fakt strašně dlouho a chci si to aspoň teď jednou užít ještě, než to ukončím tady to video, tak ukaž. 3,9 attack speed,
6 nebo 4, tady prostě vidíte, jak se to zvýšilo. Podívejte na to, kolik máme toho brnka. Mrkejte na to, jak běháme rychle. To je fakt strašně rychlý. Wow, a teď budeme, já vám říkám, že budeme normálně všechno zabíjet na jednu ránu. No mé úplně všechno. Ukaž. Šup, nazdar. Nazdar, na co se podívám, to zabijím na jednu ránu. Počkej, kdybych to trefil. Umři. Umři, umři, umři. Umři, krása. Zkusíme ještě jednu challenge. Hele, jak jsem k němu rychlej, ne? Jo, ok, dobře, uteču zase. V klidu se najím. A teď si představte, kdybych měl třeba netherite vybavení. Jo? Vemte si, že já na sobě nemám skoro nic. A i tak si to tady dávám úplně brutálně. Tohle bych potřeboval v klasickém Minecraftu. Uhoho! Ty kráso. Každopádně já si myslím, že už to pro dnešní video bude stačit. Mega moc děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud určitě dejte like. Pokud ještě nemáte odběr, tak to můžete napravit, já jsem si to extrémně užil. Tohle je přesně formát, který mě extrémně baví, takže v dohledné době očekávejte další Minecraft, ale pro dnešek to ale bude všechno. Díky moc a vidíme se příště. Čus!